Neštěstí nechodí po horách, ale po lidech, jak praví staré přísloví. A tak se i vy můžete dostat do situace, kdy se proboříte na zamrzlé hladině, nebo se stanete svědky takovéto události. Jak se v takovém případě zachovat? Pokud se pod vámi prolomí led, je třeba se ihned zachytit za okraj otvoru. Volejte o pomoc. Je vhodné obrátit se do směru, odkud jste přišli, protože tam je jisté, že je led pevnější. Při vystupování se na rukách nevzpírejte, ale snažte se na led nasunout celým tělem. K tomu si pomáhejte kopáním nohou nebo vyšlapáváním vody. Když se dostanete na pevný povrch, opatrně se odkutálejte nebo odplaste do bezpečí. Při provádění záchrany jiného člověka musíte postupovat rychle, avšak s největší opatrností. Proto před zahájením záchranné akce událost ohlaste na tísňovou linku složek integrovaného záchranného systému. Dále zvažte, zda je ve vašich silách tonoucího zachránit. Nachází-li se tonoucí v blízkosti břehu nebo pevného okraje ledu, je možné mu podat kus svého oděvu, hokejku nebo třeba tažné lano z vozidla. Pokud není ve vašich silách tonoucího zachránit, pokuste se s ním navázat komunikaci a hoďte mu nějaký předmět, třeba větev, které se bude moci držet do příjezdu záchranářů. V případě, kdy zachránce jde do vody bez jištění na laně, významně snižuje úspěšnost záchranné akce, protože hrozí kromě prochladnutí i fyzické vyčerpání. Vzhledem k vysokému riziku proto lze tento způsob záchrany použít pouze v blízkosti břehu, kde je malá hloubka, například při prolomení malého dítěte. Pro usnadnění záchrany můžete použít vyprošťovací bodce, vyrobené například z vyřazených šroubováků. Hroty zaříznete na 3 až 4 cm a naostříte do špičky. Ty potom opatříte krytkami. Při pohybu na ledu můžete mít ledové bodce zajištěné šňůrou kolem krku. Většina z vás se v životě do takovéto situace asi nedostane. Ale pamatujte si, že štěstí přeje připraveným.